Kapitola 42. Šlechetný zápas Doktor Ferguson jal se určovati polohu dle výšky hvězd. Byl od Senegala vzdálen sotva na 40 kilometrů. Vše, co můžeme učinit, přátelé, ujal se slova označiv si místa na mapě, jest, abychom se dostali přes řeku. Ale poněvadž tam není ani mostu, ani lodic, dlužno se přes ní stůj co stůj dostati v balóně. A proto musíme si ještě ulehčit. Ale vždyť nevidím, jak si můžeme ulehčit, odpověděl lovec. Obává je se o zbraně. Leč by některý z nás odhodlal se obětovat i zůstat pozadu. A to je na mě. Hlásím se o tu čest. Oho, ozval se Joe, což pak není mým zvykem. Nejde o to, příteli, aby se člověk svrhl, nýbrž aby dorazil pěšky na africké pobřeží. Jsem dobrý chodec, dobrý lovec. K tomu nikdy nepřivolím, namítal Joe. Váš šlechetný zápas je zbytečný, stateční přátelé, pravil Ferguson. Doufám, že s námi nedojde do této krajnosti. Ostatně, kdyby bylo třeba, nerozloučili bychom se nikterak. Nýbrž zůstali bychom pospolu a prošli tento kraj. Dobře promluveno, přisvědčil Joe. Malá procházka nám neuškodí. Ale dříve, vece doktor, užijeme posledního prostředku, abychom ulehčili Viktorii. Jakého? zeptal se Kennedy. Jsem naň opravdu zvědav. Zbavíme se dmuchavkových schránek, bunzenova sloupu a hadice. To je váha skorem 900 liber. S nimiž je těžko vléci se vzduchem. Ale Samuele, čím vyvodíš pak napětí plynu? Ničím, obejdeme se bez napětí. Vždyť pak. Poslyšte mě, přátelé, vypočetl jsem velmi zevrubně, kolik nám zbývá vzestupné síly. Stačí, aby nás unesla všecky tři a něco těch věcí, které nám zbývají. Vážíme ledva pětset liber i s těma dvěma kotvama, které si hodlám ponechat. Milý Samuele, odvětil lovec, v podobné věci má tvé slovo větší platnost nežli naše. Ty s jediným soudcem okolností, reci, co máme učinit a učiníme to. Jsem vám k službám, pane. Opětuji vám, přátelé, jakkoliv je to vážné rozhodnutí, že je dlužno obětovat náš přístroj. Obětujme jej, odstušil Kennedy. Do díla, zvolal Joe. Nebyla to lehká práce, bylo třeba rozebírat přístrojek kousek po kousku. Nejprv uvolněna směšovací schránka, pak schránka dmuchavková a posléze schránka, kde se dál rozklad vody bylo potřebí spojených sil tří cestovatelů k vyrvání držadel ze dna loďky. Do něhož byla pevně zadělána. Leč Kennedy byl tak silný, Joe tak zručný, Samuel tak důmyslný, že se jim to podařilo. Tyto různé části vyházeny po sobě z loďky i zmizely, zůstavivše široké mezery v hustém listí sykomor. Černoši se asi podíví, pravil Joe až najdou podobné předměty v lese. Jsou sto, aby si je povýšili za modly. Poté došlo na roury ústící do balónu, které byly spojeny s hadicí. Joevi podařilo se přeříznout několik stop nad loďkou kaučukové články. S rourami však byla větší potíž, poněvadž drželi vrchním koncem, jsouce mosazným drátem připevněny k samému kruhu záklopky. Tu osvědčil Joe podivuhodnou obratnost. Vyzuv se na boso, aby neporouchal obalu, vylezl po síti přes kolísání až na témě balónu. A tam, drže se rukou tohoto kluského povrchu, oddělal s neskonalou námahou vnější šrouby, jimiž byly roury upevněny. Roury povolili pak snadno a byly odstraněny spodkem, jejž uzavřeli neprodyšně silným úvazkem. Viktorie, zbavená této značné tíže, vzpřímila se ve vzduchu a napínala mocně kotviční vazák. O půlnoci byly tyto rozličné práce šťastně skončeny, ačkoliv cestovatele nemálo unavili. Povečeřili na chvat pemikanu a studeného grogu, neboť doktor neměl již žáru, který by posloužil Joeovi. Ostatně Joe a Kennedy klesali únavou. Lehněte si a zpěte, přátelé, pravil k ním Ferguson. Vezmu si na starost první hlídku. Ve dvě hodiny vzbudím Kennedyje, ve čtyři hodiny vzbudí Joa. V šest hodin vydáme se na cestu. A kéž nás nebesa za tohoto posledního dne ještě ostříhají. Nedavše se dále po natáhli se dva soudruzy doktorovi na dno loďky a usnuli s spánkem rovněž náhlým, jako tvrdým. Noc byla klidna. Několik mračen přesunulo se přes poslední čtvrt měsíce. Jehož nejasné paprsky ledva pronikaly temnotou. Ferguson opíraje se loktem o kraj loďky, rozhlížel se vůkol sebe. Pozoroval bedlivě tmavou listnatou roušku, jež se mu rozkládala pod nohama. Zamezujíc mu pohled na zemi, všeliký šramot zdál se mu podezřelým. Ani šelest listí neušel jeho pozornosti. Byl v náladě, kterou samota činí tím vnímavější a za níž neurčitá hrůza obchází smysly. Na sklonku podobné cesty, když již již ocituje se u cíle, překonav tolikeré překážky, podléhá člověk obavám tím trapnějším, dojmům tím mocnějším i zdá se mu, jako by toužebný cíl před ním prchal. Kromě toho nemělo nynější postavení nic konejšivého do sebe. Nalézali se v barbarské zemi a na plavidle, které mohlo přes tu chvíli vypovědět i službu. Doktor nespoléhal již na balón, jako dříve. Ta tam byla doba, kdy jej směle řídil. Moha se naň úplně bezpečiti. I sa zmítán těmito dojmy, doktor domníval se chvílemi doslychati neurčité šramoty – Vycházející z širých těch lesů, ba zdálo se mu, že mezi stromy prošlehl náhlý záblesk. Díval se bystře a zamířil noční dalekohled v tu stranu. Avšak nic se neukázalo, ba podobalo se, jako by zavládlo ticho ještě hlubší. Fergasna šálil bez pochyby přelud. Naslouchal aniž pochytil zvuku sebe slabšího. Ještě pak uplynuli hodiny jeho hlídky vzbudil Kennedye, vložil mu na srdce, aby bděl co nejostražitěji a lehl si k Joeovi, který spal s pánkem spravedlivých. Kennedy zapálil si klidně dýmku a mnul si oči, které stěží otvíral. Uvelebiv se do kouta, jal se silně dýmati, aby zaplašil spaní. Kolem něho bylo rozloženo hrobové ticho, Lehký větřík ševelil stromovými korunami a pohupoval s lehka loďkou. Koléba je lovce ve spánek. Jenž naň doléhal mimo vůli. Bráně mu otevřel několikrát víčka. Vyslal do noci několik z těch pohledů, které nevidí a usnul posléze, podlehnul v umdlenosti. Jak dlouho tonul v této nevědomé ospalosti? Neměl o tom ani zdání při procitnutí které způsobil najednou nenadálý praskot. Promnul si oči a vstal. Mocný žár sálal mu do obličeje. Les byl v plamenech. Hoří, hoří, vzkřikl, nechápaje, co se děje. Jeho dva druzy vyskočili. Co jest, otázal se Samuel. Požár, odvětil Joe. Ale kdož asi? V tom strhl se hlučný ryk pod listím jasně ozářeným. Ha, divoši, zvolal Joe. Založili oheň v lese, aby nás jistěji upálili. Talibasové, bez pochyby Marabutové al Hadžiovi, pravil doktor. Ohnivý kruh svíral Viktorii. Praskot suchého dříví mísil se se sykotem čerstvých větví. Liány, lupeny, všecky živoucí části tohoto rostlinstva svíjeli se ve zhoubném živlu. Zraky zřeli toliko plamené moře, Mohutné stromy obrážely se černě v té výhni a jich větve stršely uhlíky do běla rozhavené. Tato plápolající spousta, tento požár, odrážel se na oblacích rudou záplavou a cestovatelům zdálo se, že jsou obemknuti ohnivou koulí. Prchněme, vzkřikl Kennedy. Na zemi, tam jedině kine nám spása. Leč Ferguson zadržel ho pevnou rukou a přiskočiv ku kotvičnímu vazáku, přetěl jej naraz sekerou. Plameny šlehajíce k balonu plazily se již po jeho osvětlených stěnách. Avšak Viktorie, vybavená spout, vznesla se do povětří výše než na tisíc stop. Strašlivý křik strhl se dole v lese, provázen sa silnými třesky palných zbraní. Balon zamířil k západu, byl uchvácen proudem, jenž rozvanul se na úsvitě. Byly čtyři hodiny z rána.